Zaber. Polož to na zem. A pojď onem. Tady. Hadi co vzít. Vemiu. A jdeme. Onem do bedny. A i průspojky do bedny. Tak, onem. Tak, a pojď. Pětkrát. A bouchni. No bouchni, dolů. Jednou. Ještě. Pojď. Co? A do každé, tak. Do každé, tak, šikula. Šikula. Tak, a pojď, honem, utíkáme. Tady. Plišáka vzít, honem. Počkej, promiň. Dobrý. A utíkáme, pojď. Honem, utíkáme. Tady oběhnem. Utíkáme. Polož plišáka na zem. Polož, a jdeme, pojď. Jo? No pojď, honem. Šikovná, pojď šikovná, pojď tedy. Učíkáme, Teresko, pojď. Pojď, honem. Honem. Honem, tady, po čaře, šup. Tak. A pojď, utíkáme, ten honem má kanistry. Honem, kanistry, do ruky. A utíkáme, pojď. Tady polož, tam jeden. Tak, jdeme, pojď honem. Utíkáme a jdeme stříkat. Honem, pojď. Honem, utíkáme. No, pojď honem. Don, nahoru. Tak, pojď honem a utíkáme. Pojď.